Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dnešní video na je video rozbalovací a já hrozně se na něj těším, protože to je rozbalování Glensboxu letní edice. No a kolegyně se objednávala taky do práce, takže jsem jí zakázala, aby mi ukazovala, co v tom je. Takže jenom takový tam jsou super věci, říkám je, tak super, že se jí to líbilo, tak byla z toho taky nadšená, z toho objednávala poprvé. Takže se uvidí. No, se na ní těším úplně. Jsem ráda, že mi to prozradilo. Jdeme na to. Šmaria. Tohle je, prděl. Tam s tím kapním. Hola hej, rozbalujete s námi horké novinky léta 2017. Připravili jsme pro vás opět výběr top značkových novinek na našem trhu a věříme, že se vám i vašim blízkým připraví testování nových produktů radost. Tak. Jdeme na to. Takže jako první tady mám. Super, to se určitě bude hodit. To je možná ta věc, která tam kolegyni vytekla. Že nic jiného mě nenapadá. No, ještě je tam jedna věc, která by mohla vytýct. Jo, a něco tady z toho teda opravdu teče, no. On je to takový jako nešťastný. Zrovna, jak je to prostě položení, tak to třeba může vytýct tím víčkem, no. Ale je tady teda Persil Power Gel na praní. Je to asi na nějaký větší skvrny, řekla bych. Na bílé a stálo barevné prádlo vhodný pro všechny druhy praček a náruční praní. Jo. Je tam něco k tomu víc? Nejlepší persil gel na odstranění skvrn. Nová receptura obsahuje jedinečnou kombinaci aktivních látek, aby vám poskytl kompletní řešení pro vaše prádlo. Takže to se už ti bude hodit, protože nic vyloženě na skvrny nemám. Mám jenom prostě takový normální sypkej prášek, taky myslím, že zrovna persil. Myslím, že persil mám sypkej. A nic na skvrny nemám, takže to chci už ti vyzkoušet. Tak, dál tady mám věc, která pro mě není novinka, protože mám zrovna tu stejnou a už jsem si ji koupila. Venkuřmí, tam hrozně na to má prší. Takže zamláme si, uslyšíte nějaké bouření. Je to bouřka. Takže je tady aby váš od Silanu, kterou už jsem si právě koupila, protože krásně voní, fakt jako nádherně voní, jako jo. S tou jsem fakt mega spokojená. Moc hezky voní, nemá jako na kokolíno, to určitě ne, že kokolíno má fakt takovou jako hodně silnou vůni, ale tohle taky hezky voní, to potom prádlo a i docela dlouho, jen to není tak výrazně jako kokolíno, ale voní fakt nádherně a určitě už potřebuju, myslím, že rychle, protože to je takový menší balení a vyváže, než je třeba kokolíno, vydrží to míň, ale to fakt jako moc pěkně to voní, tak jako se věře hezky. Tak, mám tady další věc a to je nějaký special kartáček. Signal White Now. Nějaký takovejhle kartáček. K čemu to je? Že by na čištění zubů, ale jako konkrétně nic. V čem je to jiný? Obsahuje karbonová vlákna, která pomáhají zbavovat sklovinu nečistot a zuby jsou pak čistější a bělejší. Zářivější úsměv pomůže doladit i extra leštící lamela s obsahem perlitu, která odstraní z vašeho chrupu i tu poslední skvrnku. Zase to vypadá takhle. Já mám nejradši stejně jako ty kartáčky od Cura Proxu. Já si ani jiný nekupuju, takže nevím. Jako jestli to vůbec chci zkoušet, asi ho věnuju domově, je stejně modrý, takže ten asi věnuju jemu, protože já jsem spokojená s těma kuraproxama a asi jiný ani zkoušet nechci. Tak, je tady další věc, super, to jsem strašně chtěla zkusit, je to pleťová maska od Dermacolu, taková ta platinková, tu jsem hrozně chtěla zkusit a tohle teda regeneruje a zjemňuje pleť pro všechny typy pleti a je hydratační a vyživující, takže to je úplně přesně pro mě. Takže na to se moc těším, tu si asi dneska hned plácnu. Tak je tady další věc a to je teda o Domestos WC blok, ty já mám hrozně ráda, takže jako to mě vždycky potěší, že si to nemusím kupovat a že to je tady v tom. Voní necítím,
a je to teda zvoní levandule. Ale přesto to tentokrát cítit není, ale já mám ráda tady ty bloky od domestosti. Voní asi tak jako nejintenzivněji, co jsem tak jako vypozorovala. Takže to je taky dobrý. Jo, ještě je tady jeden, super. Ještě jeden od domestos. A to je zvůní růžové magnolie, takže nějaký kytičkový, taky to není cítit, ale asi jeden použiju. Počkat na to, možná ještě mám nedopotřebovaný, takže musím počkat, až se pořádně vymeje ten, co tam mám. Takže to bude určitě super, to jsem ráda, to jsem zásobená. Tak, pak je tady zubní pasta Signal White Now. Takže to se nikdy nestratí. A mám pocit, že v každém boxu je pasta. V každém boxu je pasta, mi přijde, fakt jo. Což mi nevadí. To se vždycky spotřebuje, taková věc. Spojuje v sobě dvě nejlepší signál technologie, okamžité bělení a ochrana před zubním plakem. Modré světlo odrážící pigmenty zajistí, že vaše zuby budou vypadat bělejší, již po prvním použití. Jistě, tomu určitě budeme věřit. Tyto pigmenty jsou neabrazivní, tudíž nenarušují zubní sklovinu. Tomu bych taky možná ani jako úplně nevěřila. No. Ale protože jenom zdravé zuby mohou být krásné, White Now CC obsahuje i aktivní minerál a zinek. Aktivní minerál se zabudovává do zubní skloviny a tím způsobuje její vyšší odolnost vůči zubnímu kazu. Zinek účinně pomáhá bojovat s bakteriemi, jenž způsobí vznik zubního plaku. Kupte si. No, takže to určitě jako vyzkoušíme a uvidíme, jestli budou bělejší. To se česky hodí. No a máme tady poslední věc. Je, tady krásný. A je tady lak od Catrice. Takže ten je úplně nádherný. Červených laků není nikdy dost, co si budeme povídat. A tenhle je fakt nádherně červený, takový úplně jako ďábelsky. Nechci říkat... Dobře to řekla slušně, no. Takový jako lehké holky. Ne, ale je to fakt krásná červená, jenom prostě taková hodně vyzývavá, ale fakt nádherná, na nechtech bude vypadat krásně a hlavně na nohách. Miluju červený laky na nohy, jako tam asi ani jiný nepoužívám než červený, a tak jako střídám různý odstíny červený a tohle je krásné. A je to tuto... Nové inovační laky Catrice Econail se nabízí lesky jako gelové nechty a dlouhotrvající efekt vydrží až 7 dnů bez krycího laku díky komplexu Shock Shield. Lak obsahuje olej z acai, já to vždycky počítu blbě, takže asi acai, a nabízí inovační dvojité uzavírání a profesionální kartáče pro přesnou a jednoduchou aplikaci. Všechny ostínové aktivní laků najdete na stránkách Catrice.eu. Každé má dobrý. Aha. To se asi z toho vždycky sundává, ne? On mě se s tím stejně blbě lakoval. Yes, takový tady ty kartáčky miluju úplně nejvíc, tady ty tlustý. Takhle vypadá, je takovej tlustší a to já mám hrozně ráda. Takový má i Rimmel a s těma se mi lakuje asi nejlíp. S takovýma tlustýma, takže fakt jako nádherný lak. No a tohle to je teda celý boxík. Já doufám, že se vám líbilo, mě teda jako moc, protože miluji vždycky tady ty uklízecí prostředky, nebo prací prostředky, mám úplně hrozně ráda, z těch se vždycky vyžívám, když to tam je. Zubní pasta se vždycky hodí, bloky na záchod, komu by nepotěšili. Ano, místo kosmetiky klidně beru i bloky na záchod, jsou fakt super. A tady ty od Domestos mám fakt úplně nejradši, takže se hodí vždycky, to mít doma. No. Takže já myslím, že super se povedený boxík, jako vždycky. Jenom tohle pro mě prostě není novinka, protože už to doma mám, ale zase jsem s tím strašně spokojená, že jsem ráda, že mám jako další do zásoby a budu používat dál. Pokud byste chtěli tenhle ten boxík ještě za zvýhodněnou cenu, přímo tenhle ten, tak mám pro vás ještě slevový kód, který napíšu do popisku videa, takže kdybyste si chtěli ještě objednat za 299 korun tenhle ten boxík, tak můžete s tím kódem, co vám napíšu dolů. A tohle už je teda celý video, těším se s vámi zase u dalšího, mějte se krásně a
Ahoj.